Do 8. listopadu je ve Velkých Pavlovicích ke shlédnutí výstava Tři zastavení, která je výsledkem spolupráce právě města Velké Pavlovice a Slovenské Senice. My jsme pro vás zaznamenali slavnostní vernisáž výstavy, která představuje díla amatérských fotografů. Nacházíme se ve výstavním sále Městského úřadu Velké Pavlovice a pod záštitou města jsme dnes uspořádali výstavu fotografií. Amatérští fotografové jsou to jednak z Velkopavlovicka a jednak z fotoklubu při Záhorském osvětovém středisku v Senici. My jsme začali spolupracovat v roce 2010. Tehdy jsme měli projekt my jako Městská knihovna Velké Pavlovice, projekt přeshraniční spolupráce, jmenoval se Uměním poznáváme své sousedy a hledali jsme nějakého partnera ze zahraničí do projektu, tak kvůli jazyku, kvůli vstřícnosti, kvůli ochotě Záhorského světového střediska jsme se nakonec dali dohromady s nimi, i když oni mají ty podmínky pro kulturní činnost trošku lepší, protože jsou krajským kulturním zařízením. A od té doby nejméně každý rok nějaký projekt spolu máme, nějaké vzdělávání, workshopy se říká teď hezky českým slovem, tak aby vlastně, abychom se odměnili fotografům za tu jejich práci, aspoň tím, že jim umožníme odborně se vzdělávat, protože kdyby se chtěli přihlásit k takovému lektorovi, jako je doktorka Cepková soukromně, tak by museli do toho hodně zainvestovat. A stačí vlastně ty náklady, které mají fotografové s tím, že oni si musí uhradit tvorbu těch fotografií. Výstava je výsledkem celoročního projektu vzdělávání amatérských fotografů. Ti po celou dobu pracovali pod vedením lektorky Petry Cepkové, která jim zadala tři hlavní témata. Věřte, že je to docela náročné předložit to lektorce a všem těm ostatním fotografům, takže ten workshop potom vypadá tak, že vlastně všechny fotografie se promítnou, zhodnotí, velmi tvrdě se často skritizují, no a role kurátorky je vybrat ty nejhezčí práce a potom je na výstavě představit. Takže když je člověk amatérem, fotografem a má se celý rok věnovat nějakému samostudiu, tak si myslím, že do toho musí být hodně zapálený a musí do toho hodně vložit. Bola introspekcia, potom krajina tela a telo krajiny a potom všedné veci všedných dní. Introspekcia mala byť zameraná na také seba skúmanie alebo teda takú vnútornú prezentáciu cez tú médium fotografie, čo si myslím, že asi ich to najviac chytilo. Ale to je logické, lebo každému človeku je to najvlastnejšie a veľmi pekné práce vznikli. Možno aj bolavejšie, ale však o tom to malo byť, tak v podstate bol aj môj cieľ dosiahnuť takéto niečo. A druhá téma, krajina tela a telo krajiny, tam v podstate mali veľmi voľné ruky. Skôr to bolo postavené na tom, že vyhľadávať nejaké podobnosti medzi prírodninami, ľudským telom, medzi projekciami na toto telo. V podstate tam ani nemuselo byť telo, mohlo to byť iba o krajine, ako napríklad u Elenky je to, alebo ona rozohráva vlastne taký duchovný sakrálny príbeh s Bohom, alebo rozhovor s Bohom. No a tretia téma bola všetné veci všetných dní a vlastne to malo byť zamerané na to, že nachádzať takú tú nevidenú krásu všednosti každodenného života. A takisto si myslím, že aj všetky témy ho slovili, ale každého niektorá téma viacej a niektorá menej. Práve tieto semináre, tak ako to Tomáš Jurovatý vymyslel, im mali priniesť ten náhľad, taký ten akoby vysokoškolský do tých dejín, aby dostali vlastne taký akoby väčší rozhľad v tom, čo sa robí aj v súčasnej fotografii, čiže ich to, dúfam teda, že obohatilo, ale nič to nemie na tom, že sú inak kreatívni, menej kreatívni, práve že možno sú ešte tým, že nie sú až tak školení, možno sú voľnejší v tej tvorbe, že nie sú taký obmedzovaní tými pravidlami a tým, čo je zaužívané v tej súčasnej fotke.
Výstavu bude možné zhlédnout také u slovenských sousedů v Senici. Ti si vzájemné spolupráce velmi cení. To je na vynikající úrovni a samozřejmě se to zrkalo a bude to se to cez osobu paní Ružičkovej, kterou mám vynikající zkušenosti, vždycky se dá dohodnout. Vycházíme si, snažíme se vždycky lidi dostat buď k nám, alebo zase my přijdeme sem. My máme náš projekt cez Fond na podporu umenia na Slovensku a v projekte jsem to mal plánované tu na až do konca novembra, ale keďže nám vyšli v ústrety aj na základnej umeleckej škole aj u nás v Senici a ponúkli nám priestory, tak sme sa rozhodli, že to rozdelíme a aby mohli priatelia z Pavlovic sa pozrieť aj ako to vyzerá u nás nainštalované.